Takže zdarec YouTubeáci, dneska tu mám tenhle ten obstarožní kávovar na překapávanou kávu značky Philips. On sice asi nějakým způsobem funguje, ale je dost přicpaný, takže mě napadlo, že bychom se mohli podívat dovnitř. Je to sice trošku zhýralost ničit věc, která funguje, na druhou stranu by její oprava zabrala nějakou chvíli. Neříkám, že to není neřešitelný, vyčistit to kyselinou nebo tak něco, ale na druhou stranu je to docela překonaná věc, vhodná pro velké firmy nebo rodiny, které pijou zhruba tak třeba 15 v denně. Sice to funguje, ale jako srovnání toho kávovaru značky Tassimo, který jsme rozebírali minule, by to asi úplně nebylo špatný. Tady bych čekal, že tady bude to samý, ale že tam naopak nebude žádná elektronika. Jo, že tam prostě nějakým způsobem akorát bude hnaná voda přes topné těleso a překapávaná vlastně přes ten filtrační systém. Ostatně můžeme se na to podívat. Já tohleto sice piju kávu, ale tohleto používat nehodlám. Spíš by mě zajímalo, jestli by vás napadlo, co by z toho šlo udělat, když se kouknem dovnitř, co je tam za částky. Taky mě zajímá, v jakém stavu to je, když je to tak hodně přicpaný. Takže kouknem se dovnitř a uvidíme. Takže, když to zapnu, tak se to rozsvítí, to je první dobrá věc, ale potom uvnitř, i když je tam voda, tak nevím, jestli to dobře uvidíte, tak tady odkápne jenom pár kapek té vody a to je všechno. Je tam dostatečně dost vody. Můžeme se podívat dovnitř. Asi nepodíváme, no. Se nám začoudí kamera. Je tam dostatečně dost vody, ale prostě z toho odkápne jenom pár kapek. A pak už se nic neděje. Tady to hřeje. To přihřívání. A je to teda pěkně zapráskaný. Nevím, možná tam dávám málo vody, ale myslím si, že by to mělo dělat něco víc. Tak podíváme se dovnitř. Já to půjdu vylejt a tu vodu a kouknem se, co je vevnitř. Tak, první věc, která je zajímavá na téhle věcičce, je tato skleněná nádoba, tím, že je nějakým způsobem ocejchovaná a že vlastně vydrží teplo, se dá použít i na něco jiného, v podstatě jako i varná konvice na plyn. Takže tu nádobu by stačilo pouze umýt a můžu si ji nechat. Já si ji nechám na nějaký pokusy, když budu třeba potřebovat uvařit vodu. Pak je tady fungující vlastně topní těleso. A jinak jsou to samý plasty. Jo, tohle je na filtr. To by teoreticky šlo taky nějakým způsobem ještě využít. Když by se k tomu udělala trubička, navařila by se tam trubička, aby to z toho šlo udělat nálevku. Má to docela dobrý drážky, což není úplně špatný. Takže možná umýt a nechat si. Ale všechny tyhle ty plasty kolem budou dost zbytečný. Jak vidíte, tak tady jsou nějaký divný šrouby. Nevím, jestli to vidíte. Trojúhelníky, tak jsem zvědavý, jestli se tam dostaneme něčím. Asi by se měli minimálně plochým šroubovákem. Asi to úplně není určený k servisování, no. No, šňůra mohla být delší, ale což na plat. Zkusíme to nějakým způsobem rozebrat. Jau! Ono to docela fakt pálí, ta varná deska, tak na to pozor.
Tak, zde můžete vidět ten trojúhelníkovitý šroub, který je mi v podstatě na prd. I když jsem se do toho dostal, dostal jsem se do toho tak, že jsem si zbrousil imbus, který mám asi 4x, protože k každému nábytku dostanete dneska imbus, kdybyste náhodou neměli, takže ten imbus mám doma asi 4x, navíc na téhle straně, když se to zbrousí zpátky, tak je to zbroušení reverzibilní, akorát přijdete o tu čepičku, která tam je. Takže ano, pro ten případ bych si to zbrousil, kdybych nevěděl, co s tím chci udělat, tak bych se s tím asi nepáral. Pak už jsou tady všude normální křížáky, takže to je v pohodě. Ale co se mi tady na tom líbí, jak je to ekonomicky udělaný. Protože když se na to vlastně podíváte, tak sem přichází voda, která se ohřívá přes tu spirálu, která je zřejmě toto. Takže tady se ohřívá a zároveň předává teplo zpátky tomu tělesu, který přihřívá tu kávu. Takže tady vlastně řešíte dvě věci zároveň, to se mi strašně na tom líbí, jak je to ekonomicky udělaný. Takže tady se vlastně nedá nic zkazit. A hlavně by se to dalo i vyčistit, kdybych chtěl, ale na druhou stranu asi nechci. Spíš si nechám tuhle tu chytrou vychytávku, která se mi nějakým způsobem líbí, a zbytek těch plastů zlikviduju. Ale sami vidíte, že tady vlastně není žádná elektronika, nic, co bychom mohli rozebírat. Je tady vlastně jenom přívodní šňůra a topný těleso a vypínač. Takže pro ty z vás, kdo byste něco podobného chtěli, nebo přemýšleli o tom, jestli má cenu to rozebírat a mordovat se s těma trojúhelníkovitýma šroubama, tak nemá. Uskřípnout šňůru, pokud nechcete to topný těleso, tak to někde nechat. Ale opravdu docela smekám nad tímhletím elegantním, jednoduchým řešením. To se mi opravdu líbí. Spojit ohřívání té vody a ohřívání vlastně toho přihřívacího tělesa. Nicméně, ještě než to vypnu, protože tady už asi nic jiného nebude, bych se chtěl podívat sem dovnitř do těch trubek, to znamená všechno toto odmontovat, bavit se těch plastů a podívat se dovnitř do těch trubek, jak hodně jsou zanesený, jestli je to opravdu nějak způsobený tím, že je to zanesený nebo tak něco. Ale ještě jedna věc mě přijde divná, že tady není, a možná tady je, není tady nic, co by tu vodu popohánilo, žádný čerpadílko, nic. No, bude to chtít ještě rozdělat, podívat se dovnitř. A jinak to fakt je elegantně vyřešení, docela se mi to líbí. Tak, první věc, co se mi líbí, je, že tady to topné těleso se dá z toho oddělat, nebo respektive ono tam bylo tam přichycený těma závlačkama na plastech. Je tam teplovodivá pasta, takže nějakým způsobem možná se dá hovořit o nějaký efektivitě. Tohle je na 220 a příkon je 920 až 1080 W, to znamená 1 kW, což je pěkný. Určitě můžete vidět, že jsem měl pravdu, že problém je prostě zanesení tím vodním kamenem, který tady bych asi nejdřív řešil nějakým způsobem mechanicky, nějakým kartáčkem, se to snažit z toho dostat. Neradil bych úplně kyselinu, protože je to přece jenom hliník, tohleto topné těleso. Nebo tohleto je hliník, takže tam bych asi úplně kyselinu chlorovodíkovou neradil, když už tak spíš kyselinu organickou nějakou, to znamená citronovou nebo něco podobného na odstraňování kamene, nicméně slabší roztopna, aby to nebylo moc agresivní. Hliník není moc dobrý kamarád s tímhle. Jinak je to pěkně udělaný, no. Fakt se mi to líbí, jo. Ta šňůra sice mohla být delší, vypínač jsem nezničil,
A tady máme topní těleso a k tomu tu destičku, takže to je velice pěkný. Ono, když bych chtěl, tak by to šlo velice jednoduše složit dohromady a ponechat si to, vyčistit to. Tady můžete vidět krásně, tady úplně cítím, jak je tam zatvrdlej kus toho. Kus. Jak ta úplně prostě to tam cítím. Tam je kus zatvrdlýho kamene, úplně to tady můžete vidět, jak se tady šprajcuje ten kámen. Mě to nerad úplně zase prorval tu. Tu hadičku, ale jo, už jde ven. Prlajs, to není žádný kámen. To bylo nějaký čistítko, aby se to neucpávalo. Tak to mě docela dostalo. Já jsem to tady z toho dostával a ono to tam patří. To bylo nějaký čistítko. Nicméně je vidět, jak je to tady přicpaný. Takže já si opravdu si myslím, že problém byl ten vodní kámen a že kdyby se ten vodní kámen... Tady se ani nedostanu skrz, jo? Možná je tam taky nějaký čistítko, těžko říct, ale tady se dostanu až sem a tady se dostanu dál, tak to je logický, tady jde studená voda, kde je rozpuštěný uhličitá vápenatej, ten vlastně jde sem, tady se to už přihřívá, ale zároveň to začne chladnout, to znamená, že tady, kde zůstane ta teplá voda, vlastně zvýší se tam rozpustnost toho vápence, takže ten vápenec tam zůstává a potom schladne, tak tady se vysráží ten vápenec, takže jo, je to hezký. Fakt se mi to líbí a opravdu by to šlo jednoduše opravit, ale bohužel já to nevyužiju. Abych chlastal 15 kafí denně, to zase ne, no, to si radši dám to, tu svoji denní dávku. Tak jo, to bude asi všechno. Tak, viděli jste, co je uvnitř kávovaru na překapávanou kávu. Mně se to řešení líbí, je elegantní, jednoduchý na opravu. Jednu věc bych teda vytknul výrobci a to jsou ty vstupní šrouby, které samozřejmě jsou účelem, aby se s tom nevrtal nikdo nepovolený, jako třeba já. Ale trošku mi znesnadňují tu práci. Ale říkám, když by se to opravilo, tak by to mohlo fungovat ještě léta. Na tom se asi nedá nic zkazit, dokud neodejde to topní těleso. Takže pokud se vám video líbilo, můžete sdílet, lajkovat, komentovat a hlavně bych chtěl co? Abyste se měli super.